Tady je napouštěcí šroub na převodový olej. A tady je vypouštěcí šroub na převodový olej. Všechno je to na 10 klíč. Samozřejmě vždycky první doporučuji vyzkoušet si, jestli ty šrouby jdou odtáhnout. Vypustit si olej a pak zjistit, že ho tam nemáte jak napustit, je nepříjemné. No a injekční stříkačkou ho jednoduše napustíte. Myslím, že už konečná. Myslím, že jo, člověče. To už prostě by teďka. Thank you.